stanice Hřiště nad Orlicí. Směšný vlak číslo 1866 společnosti České. Prosím, vysuňte.
32 kolej první. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5206 společnosti České dráhy ve směru Petrovice na Korlicí, Přebychovice pod Orelem, Hradec Králové, Slezské předměstí, Hradec Králové, Hlavní nádraží a Krůvec nad Cidlinou, pravidelný odjezd 16.08. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Přebychovice pod Orelem až Hradec Králové, Hlavní nádraží. Nahrazen náhradní autobusovou dopravu. Děkujeme za pochopení. Upozorňujeme cestující. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podrobu. Cestující, k příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podrobu.
64 společnosti České dráhy ze směru Choceň, pravidelný příjezd 16:23 přijel k nástupišti číslo 1 kolej 5. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte. Žádáme vás, abyste nepřecházeli koleje a k příchodu a odchodu k vlakům používali výhradně podchody na nástupiště. Thank you.
že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku.